vás u dalšího pokračování výpovědí Emeryho Smitha, který odhaluje to, co před námi vlády tají. Rád bych se zmínil o další velmi zajímavé technologii. Jedná se o exooblek, který jsem měl možnost a potěšení vyzkoušet. Byl navržen tak, aby mohl být užíván kdekoliv. Vypadá trochu jako potápěčský skafandr, těsně sedí a je velmi tenký. Má schopnost pohlcovat veškeré otřesy na svém povrchu a pokud bys skočil z 12-metrové výšky na zem, tak se veškerá váha rozloží do celé plochy obleku a tvé tělo by nic necítilo. Dále oblek udržuje stále nastavenou teplotu. Je neprůstřelný a odolný proti nárazům a je do jisté míry také elektromagneticky odolný. A helma, to je zkrátka ohromující věc. Vše je ovládáno vědomím a myšlenkami. Helma se napojuje na tvé vědomí, neustále tvé tělo měří a ví zkrátka o tobě vše. Takový oblek vyrobený pro supervojáky nemusíš sundávat 7 dní, čistí sám tělo a zároveň mu dodává živiny a všechny ostatní látky, které tvoje tělo zrovna potřebuje. Nemusíš jíst ani pít. Ten oblek ale musí být udržován podobně jako stíhačka. Je nabíjen speciálním typem vody, která má určitý náboj. Je beze šví a je opatřen zipem. Obleky jsou vyráběné speciálně na míru, jinak by nefungovaly. Můžeš v něm běžet až 60 km za hodinu. Obsahuje miliardy vláken, které se mohou samostatně stahovat a tak pohltit každou vystřelenou kulku. Můžeš skočit z útesu, udělat salto a dopadneš na nohy jako kočka. Oblek ti nedovolí dopadnout na hlavu a zranit se. Převezme nad tebou kontrolu, stočí tě do klubíčka a zajistí, že dopadneš na svá chodidla. Skákání je úžasné. Můžeš skočit až do výšky 15 až 16 metrů a pokud máš nějakou zátěž, automaticky se sám překalibruje. Toto je samozřejmě rezervně získaná technologie, kterou jsme rozhodně sami nevytvořili. Používá se jen a pouze ve vyšších speciálních projektech, které nějak nesouvisí s vládou. Mluvím tu o velmi vysokých úrovních. Mě oslovili, zda bych jim neobstaral jednu složku, která v kombinaci s vlastnostmi obleku a asistencí vědomí přidává schopnost levitace a schopnost se volně vznášet. Tohle je daleko za hranicemi šroubů a matic. Aby s ním vědomí mohlo lépe komunikovat, dodává oblek tělu průběžně vitamíny, živiny, elektrolyty, speciální proteiny a aminokyseliny z vlastního těla a ne nějaká farmaceutika. Pokud mimozemšťané cestují na naši planetu nebo ji používají jako přestupnou portálovou stanici, tak i my bychom měli mít z logiky věci takovou možnost. Existují ale určité vesmírné zákony a také planetární federace, které sdružují vždy v určité oblasti všechny civilizace. Podle toho, co mi bylo předáno, nemůžeš si kamkoliv odletět, podobně jako by chtěl někdo vycestovat z Evropy bez pasu. Toto platí i pro mezigalaktické cesty. Možnost opuštění naší planety se zvětší mnohem více, jakmile se přestaneme zabíjet a začneme rozvíjet svoje vyšší vědomí. Naší současné situaci ale mimozemci rozumí, protože i oni sami byli kdysi v podobné situaci. Na sandijské základně bylo 6 až 8 úrovní, kde se prováděly lékařské projekty a každá z nich měla přes 300 operačních sálů. Já jsem tam pracoval v období 1992 až 1995 a pokud odhaduji, že jsem pitval kolem 3000 různých mimozemšťanů, tak podle jednoduché matematiky vychází, že v celém zařízení se zpracovávaly vzorky z více jak 100 000
různých mimozemců ročně. Je třeba ale podotknout, že některá těla byla zřejmě vypěstována jako klony v laboratoři z genetického základu příslušné DNA. NASA uvádí, že v naší galaxii je kolem 40 miliard vodních zemských planet. Tuto informaci a další po dohodě s benevolentními mimozemci musela začít uvolňovat a zveřejňovat, aby celkové odhalení, které právě probíhá, bylo o něco snazší. V tomto kontextu se odhadované množství pitev vůbec nezdá přehnané. Také podstata kvantové mechaniky uvádí, že život ve vesmíru je velmi hojný. Získaná těla určená k vědeckým účelům a pitvě mohla být součástí výměnného výzkumného mezigalaktického programu nebo také součástí platby. Cory Good, další účastník utajených vesmírných programů, totiž uvedl, že utajovaná obchodní vesmírná organizace, která sdružuje různé nadnárodní koncerny, obchoduje dle jeho informací s více jak 900 rozličnými vesmírnými civilizacemi. Základní podmínkou na základně, kde jsem pracoval, byla hluboká mlčenlivost a všechny projekty jsou velmi přísně rozčleněny tak, aby si zaměstnanci nemohli udělat celkový obraz toho, o co jde. Nikdo se nesmí na nic ptát. Zkrátka děláš svoji práci a mlčky zpracováváš exotické vzorky a mrtvé exponáty. Všechno, s čím jsem se setkával, mě fascinovalo, bylo to něco ohromujícího. Prací, kterou jsem vykonával, jsem byl přímo posedlý. Dokonce jsem byl naštvaný, že musím, kromě této exotické činnosti, ještě chodit na pár hodin do nemocnice. Odcházel jsem domů s pocitem, páni, co dalšího příště uvidím a ještě existuje. Všichni jsme byli neustále monitorováni. Vše zde probíhalo pod neskutečně vysokým stupněm utajení. Jsou tam například chodby, ve kterých je mechanismus, který tě rozhřízne na půl bez jakýkoliv skrupulí, pokud tam vstoupíš bez oprávnění. Musíš bedlivě následovat značky a nařízení. Já jsem se nikoho na nic neptal a mnohé podrobnější informace jsem získával díky rychlému získávání vyšších bezpečnostních oprávnění. Každých 3 až 6 měsíců mi zvyšovali moji důvěryhodnost, tak jsem se posouval do stále vyšších pater a získával jsem další a další možnosti pracovat na nejrůznějších zajímavých projektech, než jen na pitvání tkání. Otevřel se přede mnou celý utajený svět a přivedlo mě to k vesmírným plavidlům, volným energiím a dalším utajovaným věcem a technologiím.